Počkej! Ne, nechci do ledničky, já nechci do ledničky. Jau! Co máme dělat? Jaký je objektiv k domu? Musíš, kamo, když si dáš tab, tak máš tásky. Jo. A jo. A to musíš Ty jo, udělat ten v tom je domu, klíč, ale on tam běhá nějaký naegovaný týpek, který tě prostě může čapnout a normálně ti urve třeba hlavu. Kdo víš, že tady byl někdy? Pojďme, Dobré, dobrá. jdem dovnitř. Jdeme, ale potichu, aby nás držel hajzl. To je zamčený. Eriku, Dobré, no. kam jdeš? Jau! Co jsi udělal, kamo? Ruce do píči. Jak jsi urval ruce? Proč nemáš Kdo ruce, je s rukou, kamo? ty piču? Počkej, jak tam Musíte oknem, hej, prý musíme oknem. Oh shit. Ty pojď sem, kámo, mám to. Ej, jo, typek je nahej. Jak jako, že nemá trenky, doslova má? Vole. Hele, robotický vysavač. O, počkej! Pane bože! s ním mám dělat? Čau. Čus, co Chlapek, mám kdo za seš? Tejt, čau. Kamo, počkej, on má někoho. On někoho čapnul. Žabáka, on čapnul žabáka. Jdem na revenge, tak pojď. Možná... Oh shit, bacha, kámo. Ne, pomoc. A tak to vidí svět Erik s Bigem. Zdrej. Čau. Co já potřebuji? Steal any kitchen. Eriku, Toho se pomoc! Čum, máme tady bráchu. Píčo, jak to mám otevřít? Prosím tě, otevři tu... Počkej. Ty vole, díky moc. Au. Máme vzít jakýkoliv nádobí, kámo. Kámo. Počkej. Skoč tam. Jo, dobrý. Ona je tady myš! Do píči! Mám palvičku. Počkej, on je tady. Debile. Zase ne. Ty smrdě se schoval, vole, pod tou skurvenou plotou. Počkej. Prosím, ne. Čili, by the way, stále platí to, že za 500 korun donation si sundávám tričko. Dámy a pánové, za 5 minut jsme splnili 0 úkolů. Celý náš tým, kámo. Co? Hoši, a kde je celý můj, jakoby, tým? Skřítků. Je Žabinský furt v troubě? Žabáku, pojď. Žabáku, to bude dobrý, seš trošku Afričan. Pojď, dělej! Ej! To ti jebe, Počkej, to je piči, zastav. hej. Ej, Já říkám, ty Bacha, jde sem. Ty zdrhej, pojď sem. Tady, rychle. Ofus, ty. Ty smrdě, já jsem byl vedníc, ty kurvo. Žabáku, ty jsi k hovnu. Čau, chlape, čau. Kolik má... Ne, pust mi, ne, nechci do ledničky, já nechci do ledničky. Dobré den. Máme na to 15 minut. My jsme tady 15 minut běhali jak největší kokotí a neudělali jsme ani jeden quest. Dobré, kam jdem? Tejde, hej, počkej. Uděláme tak... Ne, hej, nešaj na mě. Uděláme taktiku, Já kámo. to chci dělat. Tak to samozřejmě, že jo? Já bych si vzal ten nejlehčí úkol a šel bych zabít toho člověka. A to uděláš Ne, jak? to měl jakoby klipnout. Počkej, fakt?
Hej, nevyhazuj mě! Připojil nový Kamo- follower, takže díky moc za follow. Proč je týpek mlátí vozeď? Hej! Dobré, tak, hoši. Jdeme na pomstu. Vidíš ho, kam šel? Tady je, kamo, tady jde za dveře. Hele, teďka, zavřem ho tam, pojď to tam zavřít. Zaber a drž ty dveře. To. Ne, zdrej. Hej, jo! Pane bože! Extrém, kamo, hoši. Bacha. Díko. Chcete koukat? Dobré, počkej. Steal something to drink. OK, potřebujeme ukrást něco, co se dá pít. Mlíko, kámo. Hele jo. Máme task. Darmo mu to do prdele, dělej. Pane proč Aško? No, počkej, proč na mě zase? Jo, já už chápu, proč jsi vybral tuhle hru. Ty jsi všichni jako ty, malej Eriku. Ale jako, Otoč se, kam je ten týpek. Už ty. Hej, Tak budeš ty mě jdeš. dlouho civět? Ty nebo budeš jdeš, dělat task ty ty jdeš, vole, vole? tak dělej něco, kamo, proč já, Jak pane dělej bože, něco? tak jebe, On udělal pastičku na blbečky. a jo, Čupíky, Já nevím. v čupíkách je něco. Musíme vzít nějaký nůž, nebo co? Počkej, a Venku kam v tom mám baráku, hodit to cože? hovno? Kam mám hodit hovno? Čum, prostě hovno. Čum, tady to hovno. Kámo, to je to hovno tý kočky, co mě sejmula. jdeme k tornádu, pojď rychle, Eriku, já tam budu první, nech to! Ty hajzle! já už letím pryč, papa do chatu, pro týpka, prošli jsme, Kámo, ty jsi škok. Kohout, kámo. Otevři to. Ty jsi výjeb. jau, Kokot, kámo. Ježiš. No to je v piči, no ale. prosím, pane bože, čau, dobrý den, Jsem cít na to, že Zdrej, jsem dal zdrej, unstuck. zdrej. Ty piču! Jdem si toho malýho kokota. bože, ne, pane bože, Pus ho! Pomoc! Pus ho! Pus Jde ho! dovnitř, rychle. Kokot, no. Já mám fáro. čau, Hele, Erik. Sanujka, čau, Tak dobré, počkej, zpátečku. ne, znova ne, Já ti pomůžu, počkej. Jsem v piči, čet. a ty, Luky, z tebe se žádná krysa? Mám pistoli!